Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Dishonored 2 Death of the Outsider. Máme tady druhou epizodu, opravdu díky za vaši skvělou podporu tý předchozí. No a dneska si dáme první, opravdu dlouhou misi. Protože ta úvodní, kde jsme zachraňovali Dauda, to byl spíš takový tutoriál, ještě jsme ani neměli schopnosti, nebyly tam kontrakty od černého trhu. Teďko tady budeme mít všechno, než už se opravdu ukáže, jak moc dobrý je Death of the Outsider. Každopádně, co se týče těch tří nových abilit, které tady máme, tak vám je ukážu co nejdřív. První je na šestce a to je, že si vlastně hodíte takhle svoji kopii, kterou myslím, že i animáci nevidějí. Animáci by vůbec neměli vidět, je to jenom jako takový marker. No a potom pravým tlačítkem se tam nakopírujete, nebo přesunete spíš, ej? Ale musíte na to vidět a funguje to třeba i skrz sklo nebo skrz mříže některý. Nefunguje to třeba skrz stěnu, takže... Jo, je tam docela dost využití a nejlepší je, že to můžete kombinovat s touhle s tou abilitou na sedmičce. Tohle je vlastně... Jo, proč nám to dál, Outsider? Je to celá dobrá otázka, každopádně to by byly spoilery. Nicméně s touhle s tou věcí se vlastně můžete posouvat. Nevím, ono to funguje na určitou vzdálenost, plus samozřejmě vám to odebírá manu, jakmile vám dojde mana, tak to skončí. A jakmile jste moc daleko od svého opravdového těla, tak to taky skončí. Každopádně je to cool, protože tím můžete vlastně obhlížet lokaci. Je to jako takový dron, akorát mnohem víc cool než třeba v posraném Ghost Recon Wildlands. A můžete potom i si vlastně označit enemáky. Když máte označený pomocí této ability, tak vidíte, taky vidíte skrz stěny, jak tam svítí. Takže to je parádička a víte přesně, kde kdo je. A nejlepší část na tom je, že si můžete dát klidně i marker. Takže když to potom zrušíte a přepnete si to na ten teleport a máte samozřejmě manu, tak se můžete mrdnout někam, kam jste se dostali, vlastně toho, kam jste viděli pomocí tadyhle z toho pohledu. Cool, že jo? No a poslední je na osmičce a to je, že někomu ukradnete obličej a když vás u toho nikdo nevidí, tak máte jeho obličej a je to jako převlek a nikdo vás nepodezřívá, jste třeba civilista nebo strážnej, akorát, že každý pohyb vám potom ubírá manu, když ji nemáte, tak ten obličej vám zase zmizí. Takže tohle to jsou tři ability, které jsou v Death of the Outsider. Ty první dvě jsou docela dost cool, ta třetí taky, akorát jsem se ji nikdy nenaučil pořádně využívat, takže tu uvidíte úplně nejmíň. Ale tu šestku a sedmičku, tu budu spamovat. Tak jo, jdeme na to. Nicméně, Daud teda zjistil, že je tady čepel, která má, jo jasně, ona má dvě čepele, nůž, který je někde tady v Upper Syria. Nebo Syria, já nevím, jak se to čte, Syria je docela... Divná výslovnost. A měli bychom teda zjistit, kde, jo, kdo je líder těch Eyeless a kde držej ten nůž. Tak. Red Camellia je ten podnik, kde bychom měli dostat to, kde bychom... Nám měli udělat to tetování, protože jinak se nedostaneme do... Ok, tohle bylo dost možná... Tohle byl nejrychlejší konec mise, jaký se mi povedl v Death of the Outsider. To je nový rekord, doufám, že se to uložilo tady na tomhle tom místě. To mě poser, kurva. Dobře, teď už vážně, soustředím se, hej, soustředím se. Dobrý, tak. Problém je, že já vím, jak fungují ty schopnosti. Tady si něco nabereme, zápalné šipky, náboje, nešlo by to normálně, já nechci jít tudy, tam mě uvidí ty skurvisyni. Takhle to vzít tady přes balkon, to zní jako mnohem lepší způsob, protože tady už jsou strážní v ulicích a my jsme hledali. Tak, jasný, foresight, já vím, jak to funguje, pohodička. Jdeme se mrknout, co je před náma. Třeba se dostat nejdřív do toho black marketu, a je. Jeden wolfhound, druhý wolfhound. A tamhle už jsou kontrakty a tadyhle je ten podnik, kde dostaneme kérku. Tak, momentíček, já tady vyskočím nahoru, vezmeme to vrchem. Jednoho psa snajpnu, druhýho podříznu. Já vím, je to krutý, ale tak už dovolte. Máme, počka, přežil to? Ty vole, on to přežil. Tohle to už ale rozhodně ne. Tak, to by bylo. Jinak to další cool věc ohledně té sedmičky je... Že ona vám vlastně i označuje, že potom svítějí vám předměty. No, že tady třeba vidíte kost, tak si ji marknete a potom víte. A hledají se tím právě i bone charmy. Tamhle zrovna nějaký je.
Čili takhle si můžete, takhle vlastně se hledají bone charmy, jelikož jak jsem říkal, bone charmů je tady tak dvojnásobek oproti základní hře na každý mapě, je jich fakt hodně, protože tu vůbec nejsou runy. Tak, kde pak, jo, výborně, tetovací salonek, je tady někdo doma? O, kurva. Dobrý, máme tady služebnou, asi na ní nebudu plejtovat ten projektil, prostě ji normálně za prvý nejdřív okradu, to je klasika. No a potom ji tady necháme spinkat, civilisty nepotřebuji zabíjet, dokud to nebude vyloženě nutný, tak nemyslím si, že by bylo cool zabíjet civilisty, ale samozřejmě všechny ostatní rozsekám na sračky. Tak, a je to tady, lootovačka. Počkat, co to ještě možná, jo, můžeme si to odemknout, tadyhle ten hlavní vchod, kdybychom potřebovali, ale seru na to. Ano, jistě, nějaký soli koupelový, ty se hoděj. Budeme potřebovat peníze na ten black market, na koupy upgradeů, takže sorry, ale potřebuju tady pokrát, co můžu. Tady je ten bone charm. To je to jak hovnu, jablko si sežerem. The rich pay to poison themselves with this shit. Wish they just finished the job. Momentíček, kde to jsme? Jo, aha, jo, jo, ono to neukazuje, kde přesně je to tetování, ale... That smell. What are they mixing these inks with? Tady by to mělo být, my akorát potřebujeme vědět, kterou tu značku si musíme na sebe vytetovat, ale on nám ji dál ukazoval, ono by tu měla být, že jo. Jo, tady to je Cultist's Blessing. Sean Yun, the singer, and a city administrator, Ivan Jacoby. These are high profile people. There's a third leader mentioned, but no name. Jo, takže máme dvě jména z těch kultistů, který jsou vysoce postavený. Jeden je Ivan Jacoby, který má tamhle kanclík, a jeden je Sean Yun, což je zpěvák, a ten má tamhle zrovna barák. A pak je tam třetí, ale ten už nemá jméno. To jdem na to. This must be where the eyeless get inked. I always wanted to join a cult. All right. If this is what it takes, don't flinch. No do prdele, ty vole, hodit si tetování sami sobě, hezky takhle jako na, no pod krk, na rameno vlastně. A ještě k tomu s rukou, o kterou jsme doslova před touhle s tou misí přišli. To je docela slušný výkon, ej. Billy Lurková. Jop, opravdu i BNS. Tak, kam půjdeme nejdřív? Já jsem říkal ten black market. Tudy má ne, tady budou strážný, vezmeme to zadem. Ještě jsem tady něco minul, momentíček. O, jasný, jo, to vede tady do toho baráku. Čili, jasný, to je zpátky semhle. Ono, tohle je docela velká mapa, tady v téhle druhé misi, to je vlastně největší mapa, která je v Dishonored, tady v tomhle tom rozšíření, v Death of the Outsider, je fakt docela velká, je tady hodně kontraktů. No, heleme se. Tohle můžeme potom použít na to, aby jsme odpluli dom, čili nemusíme, můžeme pak buď vodět tím kočárem, který jsme přijeli, anebo lodí. Ale ještě je tady jeden takový bonus. Jej, kurva dělej. Odevírej. Musíme to odevřít úplně naplno. Musí nám stačit dech. To zvládnem, hej. Dobrý, je to v klidu. Teď se jdeme nadechnout a uděláme ještě druhý ponor pro ten šťavnatý loot, který je tam dole. Můžem? Okej, tak jo, jdem na to. Kurva, ještě není. Nejsem vydechaný naplno. Tak, chvilku počkáme. S tím tady čekneme tu loď. Tak. Jo, jasný, tady les to máme. A nějaký šipky tady schovaný. No a můžeme to použít. Akorát, že teď ještě ne, protože nemáme splněný samozřejmě hlavní objektiv téhle mise. Co? Ono to je zavřené. Ne, dobrý, není to zavřený. Tak, ukáž. Výborně, prachy. Tady ještě hookmina a mrtvola s dalšíma prachama. No nic, no, smolař. Jo, ono normálně se to tady s ním zavřelo a zatopilo ho to tam. To je kurevsky nepříjemná smrt. Tak. Dobrý, a teďko k tomu black marketu. Ten je... Počkáte, ještě to musíme... Ono vždycky, když jste blízko bone charmu, tak vám to hodí upozornění. Vám to hodí ten text do prostřed obrazovky, takže potom víte, že máte hodit tu sedmičku a podívat se okolo sebe, jestli náhodou tu nějakej není. Ale zrovna ne. OK. Takže tak. To je docela dobré. Pak už to jako víceméně najdete. O, kurva. Tady už jsou frajeři. Jo, tamhle máme budku. Tady jich bude víc už. Tak. Jeden strážnej, třetí strážnej a jinak to jsou všechno civilisti, dobře. Jinak ty pracovníci, oni po vás taky občas jdou, když jako vidějí, že děláte bordel. O, kurva.
Jo, jo, oni to pojďte čeknout, chlapci. OK, tohle to. Nachytal se. Uděláme skluz, měli bychom udělat skluz, to je taková klasika v té dvojce. A tamhle je ten finální, pojď si pro hlavičku. Co? A vylítla kurevsky vysoko. A jak ještě si předtím zařval. You're ready? Byl ready. Byl jsem ready na pořádnej odpal. Kde je ta hlava? Nevážně, kam kurva spadla ta hlava? Ta vylítla tak vysoko. A tady je. Ne. To je jenom ta čepice. Kde je ta samotná hlava? No to je asi jedno. Nebudu takový sadistický parchant na to, abych si tady hrál s odseknutou hlavou. A nebo jo? Až najdeme nějakou, který to půjde. Tadyhle se nám jaksi zmizela. Jo, hoši nejsou moc nadšený, jak jsem říkal. Dělníci, oni mají tyče a když uvidí, že tady vraždíte ty strážný, tak se taky přidají, bohužel. Takže je necháme, ať si tady trošku pospěj, hej. Tak. Oni se tady skrz svět. Oni se tady vždycky skrz tu oblast objevujou takovýhle věci, obrázky, plakáty, které glitchujou a vy pomocí té ruky toho outsidera můžete vlastně je odhalit. Trošku mi to připomíná Bioshock Infinite, jak tam Elizabeth dělala ty tears. Počka, tohle je taky worker. Sorry, brácho. Dobrý, jsou v klidu, nejsou mrtví. Tak, Black Market. Takže, tu Bone Charm, fakt? Kdyby to byl řekl. Dobře, dobře, dobře. Tak, podíváme se na ty šťavnatý upgradey, který tady máme. Čili, máme u sebe 2 litry. Co budeme potřebovat? Jo, běhání je tiší, to se rozhodně bude hodit. Potom tutově budeme potřebovat víc slotů na bone charmy. Ještě víc slotů na bone charmy. Tak, a teďko. Tohle to jsou miny. Jo, jasný, takže budeme smít víc těch hook min, anebo tady víc těch samotných těch střel special ammo, to je, jo, to jsou ty omračující, +3, takže to je docela pěkný. Tady let's máme, jo, že on prodává ty samotný ty paralyzující náboje a tady let's už jsou ty samotný granáty. Tady to je uspávací granát, to je novinka, teda myslím, že to je novinka. Jo, tohle to dává větší dosah na hook minu, to si ještě vezmu. A jsme Schwartz, takže upgrade by byly. Ale gear si nebudeme kupovat, protože proč byste si ho kupovali, když můžete vykrást ten black market, jako vždycky. Tady let's je kód, to je k hovnu, teda takhle, není to k hovnu. Ne, krysy vám řeknou totiž, oni vám řeknou moc dobře, kudyma byste mohli jít. Vy totiž s tím pohledem můžete zajet do šachty, prolítnout na druhé straně a mrknout se, že idiot tady má 398 přímo na té tabuli hnedka naproti dveřím. Teda na druhé straně těch dveří. Takže, sorry kamaráde, ale tohle je kurva přepadení. Nevím to moc líto, já vím, jsi jenom počestnej obchodník, který se snaží tady vydělat na black marketu, ale bohužel ty vole, bohužel ty zmrde. Tak, čas to tady vykrást, tohle nepotřebujeme, ale tady, tady si to dobrý zbožičko. Jeden bone charm, druhej, třetí, čtvrtej, kurva, všechny zadarmo. Nejlepší věci v životě jsou zadarmo, dámy a pánové. To si zapamatujte, teda samozřejmě až na předplatný na mém Twitch kanálu, který je teďko celý září o 50% levnější, ale nikomu to neříkejte, dobrý, jedeme dál. Tak, máme spoustu bone charmu a když jsme si koupili ty nový sloty, tak bychom je zrovna mohli nasadit. Máme 10 slotů, tak jdem na to. Lucky Jam. Nepřátelský pistole mají větší šanci na to, jestli zaseknou. To je... Jo, to je bomba, to chci. Dále tu máme Rapid Displacement. Jo, tohle to vlastně, že si můžete hodit ten teleport, nebo ten displacement můžete hodit jenom tím, že kliknete a ono vás to mrdne dopředu bez toho, bez míření. Clumsy Assassin. Neviditelnost, krátká neviditelnost po tom, co zaškrtíte nebo zajebete enemáka, ale si... Jo, jsi hlasitější, když prostě vydáváš nějaký bordel. On se mi moc nelíbí. Výbuchy z granátu dávají větší poškození. To není zrovna můj styl. Míň poškození, spadání, ale horší regenerace životů. No, a tak proč ne? Jo, je na polovinu hozená ta regenerace. To můžeme klidně vzít pro zatím. A Void Leech, když používáte Semblance, bla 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 bla. Ne, tohle to není ono.
Zase to nebude úplně pro mě. Dobrý, nepotřebujeme mít hnedka všech 10 těch míst, že jo, obsazených, ono. My nějaký najdeme ještě ty bone charmy. Jo, a já jsem nevzal ty kontrakty, já jsem ale píča, tady jsou. Takže. Dámy a páni, Death of the Outsider má 5 misí, čili si můžete říct, že za 30 Eček, to je docela krátký kurva, ale každá ta mise, teda 3 mise, 3 mise mají vždycky kontrakty. První a poslední nemají kontrakty, to jenom by tohle, to není spoiler, to jenom abyste věděli, kdybyste to chtěli pořídit. A ty kontrakty, hoho, tady jsou 4 a nebude to tak jednoduchý, takže na to mrkneme a dneska doděláme, uděláme tyhle ty prácičky, takže. Za 550 coinů máme ukrást, nebo teda uníst, pardon, tady toho barmana. To mi připomíná jeden vtip, každopádně ve Spectre klubu to je ten klub, do kterého spotřebujeme to tetování, my jsme se dostali dovnitř, takže... No prostě ho musíme uníst, aby nám dělal pálenku a máme ho nechat v bedně, někde na střechách blízko té Red Camellie, OK. Tak, Death to the Mime, 300 za to, že zabijeme Mima, který tady dělá někde to vystoupení. Takže, jo, a musíme to, tady to je důležitý, musí to vypadat jako sebevražda. Jinak se to nepočítá, ten kontrakt. Tady máme workplace harassment, že v Dolores Mitchell's bance je tam zákazník, který mě mučí, který mě prostě mě sere, vydírá mě, vyhrožuje mi a... Jo, jasně, a dokonce mi dává i mrtvý bloodflies, to jsou ty mouchy z druhého dílu v té karnace. Tak mě přibíjí ke dveřím, když nezaplatím. Každopádně máme tadyhle ta ženská, že ji máme najít a sledovat jí a ona nás dovede k jejímu tomu partnerovi, biznisovýmu a máme je zabít oba dva. OK. A tadyhle missing brother. Můj bratr Alberto se ztratil a máme ho najít. Takže na všechny si dáme marker. To je jasný. Tak, čili. Tamhle je ten barman, tamhle by měl být Alberto, tamhle ten je ten Mim a tamhle je ta svině, co vydírá. Takže jo, máte to tady, je rozhodně se tady nebudete nudit, máte toho docela dost. OK, hele, zkusíme se dostat nejdřív, uděláme toho Mima, bez boj smyslu, prosím, vy prasáci, počka momentíček, Bone Charm blízko, což je kurva, kdyby tady mohl být Bone Charm, však jsem ten Black Market vykradl, kde je, o, co to? Tady je Bone Charm, jo? Kurňa, proč to neřeknet? Tak jo, momentíček, to se tam ale musíme dostat nějak. To půjde. Jenom musíme chytře. Do prdele, kurva! To mě poser, tohle to se nevydařilo. Tam je ten zasranej plot. Ještě mám jeden nápad, mám náhradní plán. Bude vyžadovat trošičku toho skákání, ale to zvládnem, ty vole. To je Dishonored. Budeme potřebovat schody. Perfektní. Ještě trošku vejš. Do nejvyššího patra, doufám, že to tam bude průchozí až na balkón, jestli ne, tak jsme docela v prdeli. No ne, vypadá to, že to tady je na pohodu průchozí. Vypadá to, že tady ještě dokonce bude i nějaký ten loot. No je. Ne, hořák nepotřebujem, tady nic není. Kromě kostí. Jako vážně, co tohle to má kurva, bej. Doufám, že tady to bude lepší s tím lootem. Vejš ještě, ne, tam už je to zabarikádovaný. Tak. Nic moc cenýho, knížka, nemáme čas číst. No, aspoň něco. Tak, tohle to je to, co jsem chtěl. Tady na tuhle tu stěnu. Teda stranu. Což je, tady je taky blízko Bone Charm. No jo, fakt, že? No jo, no, to jsou ty střechy. Tak, pojď k taťkovi. Teda spíš pojď k mamce, hej. A... Teď by mělo jít tady přeskočit na tenhle ten balkon, určitě. Momentíče, kurva, špatná abilita. Pojď se to netrefit. Dobrý, tohle si to zvládnu i na skok. Tak. Semhle. No a voilà, jsme tady. Možná je tady, určitě je tady nějaká jednodušší cesta. No možná tady není jednodušší cesta, tady je všude takhle. Tady je tenhle ten. Já nevím, jak jako bychom se sem jinak dostali. No to je jedno, důležitý je, že jsme tady, že jo? Tak, jdeme se mrknout, co to bylo za Bone Charm, když už jsme ho sebrali. Kurva, moment. Akrobat. Jo, rychlost lezení je o něco vyšší. Fuck je, yeah, to beru. A ten druhý Bone Charm, to byl zase nějaký, co má nějakou nevýhodu. Já je moc nemám rád ty s nevýhodama. Ale když to, když ti nějak nedáte, tak. Já tady to jde prolíz zrovna do té další části. To budeme mít výhodu jak svině. A dalších 50 coinů v kapse díky tomuhle. Tak, a jde se na to, dámy a páni. Takže, jeden strážnej. Jeden pracovník. Další strážnej.
Další strážnej. Strážnej. Tady je to v klidu, to už je jenom civilista. Tady je ještě jeden pracovník a tady to je k té bance. A tady lec na tom nádvoří jich bude ještě o dost víc. Kurva, jsem si neoznačil toho, lec je přímo pode mnou, no nejsem já píča. Tak, tady bychom mohli hodit nějaký luxusní drop. Ale nejdřív. Já jsem takový idiot do hajzu, tohle to měla být hlavička. Dobrý, v klidu. Quick save, quick loady, to tady tohle budete točit kurva pořád. Protože to je Dishonored. Tak se to hraje. Tak. Dobrý, tentokrát, kdybych to nezesral. Počkej, vlastně já mám ještě ty hookminy. Momentí, kdybych ho trefil. A kurva. No nic, no, jako... Jako ruku mu to urvalo, ale mohlo to servat i toho pracovníka, kdyby to vyšlo. To je smolík. Tak, nádherný drop. Do kurva, já se na to vyseru. Ono... Jako já bych mohl to zahrát klasicky tak, že na mě všichni poběže, já vždycky vyskočím do vzduchu, podříznu je z vrchu, vyskočím, podříznu je z vrchu, vyskočím, podříznu. To funguje už od prvního Dishonored. Ale je to takový laciný, já mám radši, když to fakt vyjde. O, o, o! Fuck yeah, baby, fuck yeah. To máme zrovna i toho pracovníka. Tak, teďko si zahrajeme a Predátora. Jenom to trefit. Já se na to můžu vysrat. Dobrý, to byla hlavička, sice na dva výstřely, ale ten má hlavu dole. A tenhle ten teďko už ví. To je debil, kudy má to leze. No to je jedno. Tak, máme ho. Jo, do prdele, on tu přece jenom ještě jeden zůstal. No nic. Tak, a jsme doma. Ten pracovník tady dopadl dobře bez ruky. Tady let sápek si sednul v klidu na lavičku. Hele hoši, co kdyby tudy má někdo šel, pak mi tady začnou vole lidi panikařit. Nemůžete se uklidit, kurva? Tady kanál hnedka vedle a vy musíte být všichni mrtví tu. Tak, moment, ještě. Ježiši, tady je to spodní část. Nic nedělám, ne, uklízím. V pohodě, tenhle vypadá, ty vole. OK, dobře. Normál, komu tadyhle ten sápek připomíná toho herce, který hraje Punishera v tom seriálu od Netflixu, v Daredevilovi samozřejmě. Je úplně on, teď to byl on. Dobře, tak jo. Momentíček, ještě furt uklízím. Tak. Jo, pak si můžete koupit i upgrade, že ty hook mini, nebo ty mini s těma žiletkama. Tak když jsou použitý, tak je můžete sebrat a když seberete tři použitý, tak se z nich vytvoří jedna úplně nová, připravená na trhání dalších skurvisinů. Já ještě musím tady jebnout toho pracovníka. Bohužel. Sorry, mohl by si tady dělat problémy. My si rádi hrajou na hrdinu. Co pak to tu máme? Leštíme, ale... O kurva. Oni tady jsou další strážní, já na to úplně zapomněl, do piče. O ne! Dobrý, tu byl ten civilista normálně, ten měl teďko fakt kliku, protože kdyby proběhl, tak možná trefím jeho. Udíkejte, hoši, já tady stejně potřebuji tuhle tu výlohu rozjebat, protože... Goodies. Aha, já mám plno těch elixírů. No nic, no, jak jsme to rozbili, aspoň víme, že tady je dost léčení, když poběžíme někdy okolo. Tak, čuráci, jdeme se mrknout, co nás čeká za dveřma, to jsem měl udělat už předtím. Jeden strážnej, druhý strážnej. Tady je to v klídečku, tady už je ten podnik, to už budeme moc daleko. To jsou civilisti. Takže tady jsou jenom dva strážní, to se mi nějak nezdá. A když jednoho jsme už zabili, no. Jdeme vrchem. Co to kurva? Tohle to se nepovedlo. A to je jedno, já jsem na něj chtěl hodit drop útok, akorát že ono jsem se tam zasekl debilně. Tak, tamhle je ten mim už, aha, to musíme taky pořešit, ale já nevím, jestli na té ulici, kde je ten mim, nejsou náhodou další strážný, to by se nám to trošku zkomplikovalo. Ne, počka, oni budou tady z té druhé strany, já to obejdu, to vezmu, tadyhle u toho podniku, tam to je samý štamgast. Ano, jistě, někdo se necítí dobře, to je důvod, proč leží v obrovský kaluži, o, kurva. Do prdele, jaký luxusní skok na mě hodil, to jsi netrefil, brácho. Tak pojď. Dobře, ještě jednu, co to z něj, to je čokl, tohle to se nevydařilo, měl bych to mít uložený ještě jednou.
Musím použít hukminy. A nebo já můžu použít i ty žiletky, protože nehrajeme tak, že bychom nezabíjali nikoho, tak proč přepínat ty hukminy na ten vražedný mod, když tu máme i ty... Počkej, máme nějaký Spring Razory? No jasně, že máme a máme jenom jedny, to je docela trapný. No nic no, máme ještě i dokonce granáty a dokonce i přísavný granáty. Do prdele, on sem stejně naběhne. On sem rovnou už běží, protože ta ženská ho varuje, jak řve. Okej, a za ním běží hnedka ten čokl. Jak bychom to mohli zneužít? Mám nápad hookmina na stěnu, perfektní. Tak, dobrý, je na lethal mod. Tohle bude moc cool. Dáme jí semhle, tak pojď. Do prdele! Co to, kurva? Okej, a co takhle? Ty hookminy, to je nejlepší zbraň v celém tomhle skurveném rozšíření. To je taková zasran, to je taková prdel, to mě poser. Ku opravdu, nejlepší, když to samozřejmě hodíte na někoho, tak já to budu muset hodit přímo na něj, protože jinak to tady vcucne tu zasranou civilistku. Tak jo, pojď mi. Tady prosím. Ježiši. Dobře, rozdrtilo mu to hlavu. O tu civilistku, prosím. O tohle bude brutální. Co to kurva? Co? Já teď jako nemám tušení, co se mu do hajzlu stalo, ale... No zabilo. Ne, jeho to jenom omráčilo? Tak ten měl fakt kliku, já mu tu hookminu, červenou hookminu, jsem mu hodil přímo na hlavu. A ten cápek to přežil, ježiši. Tadyhle to je urvaná hlava a tenhle ten šel na půlku, no není to nádhera. A tímhle s tím to je docela uprdele překvapivě. No nicméně, to máme vyřešený. A další hookmina, to je super. Strážníci ty vole tady používají. Tím dáváme ochutnat vlastně tady trošku ty jejich medicíny. Co mi líbí. Tak, teď jdeme vyřešit to mima. Schováme zbraně. No, ohledně toho mima, vy to musíte pořešit tak, aby... Co to máme tady? Lísteček nám tady jede. Hezky podél chodníku. Tadyhle, kdyby tady někde byl kanál rovnou, to by bylo docela cool. Možná by tam byl nějaký clown. Tančící clown Pennywise. Chceš svoji lodičku zpátky, Georgie? Tak, pomoc mi, jsem zamknutý v shopu, zabije mě, jsem ve sklepě. Jde to? To je hezký. Máme tady dokonce hnedka nějaký vedlejšák. Tak se jdeme podívat, kdože hodlá koho zabít? Vy hodláte někoho zabít? Dobrý, já tě mám přečtenou, ty svině. Teď jenom jak tě zabiju. Co jsme ještě nedělali? Možná, že bychom mohli hodit tu minu, že jo? Tu. Prosím, počká. Tady takhle. Ne, pěkný. Počká, já potřebuji klíč, kurva. Slečno! Dobrý, má ho, to jsem rád. Co pak se tady dole děje? Kdo je tady uvězněn? Do prdele! To byla slušná šlupka, jsem to vůbec neviděl, ten launcher, ani jsem neviděl ten špagát. Kurva drát, to jste se měl čekat. Storage room, a tady jsi. Nahale! Get out of here while you still can. Thank you. No one wants to die, but the blood flies. That awful woman keeps all her blood, Amber, locked up. But the key is beside her work table. Take it all. I don't want to touch any of it. No. Utíkej, civilisto, utíkej. Dobrý, takže to jsme zachránili frajera. A tohle ani není žádný kontrakt, to je prostě jenom vedlejší věc, že ona si tady jen tak pěstuje Bloodflies, asi kvůli těm Embrům, aby je měla. Jo, tady si ten klíč, který potřebuju od té storage místnosti. Ječka, moment, proč to pálím, když ještě nikdo není vevnitř? Měli jsme ji upálit v té peci, ty vole, čarodějnici skurvenou. Jo, tady les. She's been snatching people off the streets. Outsiders' blood. This has got to be the worst way to die. Tady jenom má těch psaníček mnohem víc. Ona takhle tahala lidi, že jo, z ulice. A tady je potom nechala chcípnout, aby vypadali takhle. S tím, že je potom spálila a z nich získala ten Ember. Takže my uděláme logicky to samý, protože nenechám tady tuhle mrtvolu hnít, hej, to je jasný profit, přímo tady. Tak.
pojď mi, pojď mi. Ale už jsem celý nedočkavej. Kde pak jsou moje prachy? Tada, 25, právě jsme, dámy a pánové, člověka přeměnili na 25 penízků. No není to parádička, že jo? A samozřejmě trošku toho, trošku popele, ale... Tak, jo, tadyhle to jsou ty vysušený bloodflies, z nich taky tady jsou nějaký ty prachy, co to? Mám jisto zobáku, ne, on měl v zobáku normálně 5 coinů. To je krása. Že se nažereme tady na účet podniku, samozřejmě, majitelka je, no, na několika místech momentálně. Ale ne, ono jí to neseřezalo úplně zas tak hrozně. Teda, no, jasně, rozhodně to už nerozchodí, ale ten zbytek můžeme aspoň spálit, proto zadosti učinění. Víď ty čupko jedna bláznivá. Když nejdou obchody, tak takhle to řešíme. Padej dovnitř. Tak, užij si to. A my frčíme. Tak, a teďko jdeme pořešit to mima teda. Když bychom ho třeba normálně zastřelili, tak nope, kontrakt máte červenou, posrali jste to, viděli to civilisti, rozhodně to nebyla sebevražda. Ne, ne, se musíte postarat o to, aby tenhle ten mim, aby to bylo něco jako Šáša Krusty v Simpsonovech. Nikdo už se nedívá na jeho show, všechny už nudí, je čas to skončit. Takže to musíme to udělat přesně takhle. Takže... Když si vezmu drobáky, OK. Díky, díky. A mim začne utíkat, protože když mu někdo krade drobáky, tak z toho má panický záchvat. Teď si musíme postarat o svědky, protože teďko ještě netušej, ale mohli by tušit, kdyby zůstali při vědomí. Takže pardon, paní. Nikdo nepřijde k úhoně, kromě toho mima samozřejmě. Tady ještě máme jednoho frajera. Momentíček. Tak, hehehe. Hezky v klidu, počkej mi tady mime. Opáš si někam jít, hej. Nejdeš nikam, že ne? Dobrý, to jsem rád. Ještě půjdeme tudyma dolů. Ježiši. Kurva to, jak jsem ho sundal. Ještě tady z toho frajera. Hej. Já jsem takový idiot, já neumím mířit. Kurva drát, tohle to byl fail. Na tohle to se nedívejte, OK? Aby on stejně zdrá tudyma. Tak se mi líbíš. Myslím, že už tam nikdo nezůstal. Takže, drahej mime. Ty půjdeš se mnou, protože tu mám kontrakt, sorry. Máš takovou smůlu, že to nehraju na non-lethal. I když no, já bych ti tam pravděpodobně mrdnul taky. No a tady je totiž takovej ochos, Dead Man's Bluff, takový krásný UTS a je to známý místo pro sebevrahy. O kurva, tady je ještě někdo, kdo by to mohl vidět. Sorry, žádný svědci. To se mi teďko vážně nehodí. Nedostal bych zaplaceno, není to nic osobního. Tak. A drahej mim. Kurva, ta svině to viděla, ale dobrý, dobrý, to ještě furt projde. O, o, o! A je dole. Takže to vypadá jako totálně, totálně nepředem připravená sebevražda. Všechno v pohodě. Čili máme splněný tadyhle ten kontrakt, nikdo na to nepřišel, nikdo nic neviděl. A kolik za to máme? 3 kilečka jsou naše, takhle si vydělávají snadný prachy, baby. Takže tak, a máme zrovna omráčenou tady polovinu lokace. No jo. Hod, prostě důležitý je být efektivní. Každopádně, dámy a páni, tohle to bude všechno pro dnešní epizodu. Nemáme dokončenou tuhle druhou misi ani omylem, ale v příští části doděláme zbytek těch kontraktů. Dojdeme pro Alberta, dojdeme pro barmana. Potom se podíváme do baráku pana Yu. A možná i tady. No to je docela dost, ty vole. Ne, že ne. Takže tak, já myslím, že tahle mise ještě bude 2 epizody trvat a ta třetí... Ta bude taky tak nějak na 2-3 epizodky možná. 4., 5. potom už by mohly být rychlejší. No, uvidíme. Tak jako tak, děkuju moc za sledování Dishonored, Death of the Outsider. Tu hru rozhodně můžu doporučit, jen kdyby vás to zajímalo, tak ano, ta hra je dobrá, stojí za ty peníze, pokud jste si užili předchozí Dishonored, užijete si i tohle, jenom pokud vám nebude teda vadit to, že tady jsou tyhle ty 3 schopnosti a není tady vylepšování pomocí rune. Když se přes tohle to zvládnete přenést, že to je trošičku víc old school gameplay oproti těm předchozím Dishonored,
tak se vám to bude líbit, protože jinak je to Dishonored každým soulem a jsou tady některé fakt cool lokace, mise, kontrakty, designy a je to prostě prdel, je to další obsah Dishonored a je zase skvělej, takže tak. Děkuju dámy a pánové, v popisku pod videem odkaz na herní obchod X-Zone, potom i na obchod, kde můžete mrknout na trika a mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe a nechybí facebooková stránka pro všechny informace a Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. Díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, neskákejte z útesů a nazdar.